Takže já opět zdravím všechny diváky, divačky, fanoušky, faninky Harryho Pottera a především mého kanálu a vítám vás u hraní hry Harry Potter a princ dvojí krve. Teď se momentálně nacházíme ve velké síni a čeká nás pravděpodobně první zápas Fanfrpálu, který samozřejmě zase bude úplně stejný jako prozatímní létání po okolí, co bychom asi tak jiného mohli čekat. Pozbíráme si tady ty štíty, o kterých jsem říkal, že je budu teda sbírat, že na průzkum bradavici necháme až ty velké, ještě tady něco vemem, jestli se k tomu dostanu teda. Tady, tady bylo hodně, to chci. To chci. A vypravíme se směrem ke hřišti. Tak, tady poletucha nějaká, tak si vezmeme od poletuchy. A teď se jde kudy? Jo, tady máme vlastně zkratku, že? Aha, on nás vede někam, kde budeme mít novou zkratku. Aha, počkej. Já jsem si neuvědomil, že Damara Dodderidgeová vlastně může být úplně někde jinde. Že ano, slečno. Tak, a jdeme se proběhnout. Máme to sice ještě daleko. If it isn't Potty Potter and Weasel King, you're going to lose today. Slytherin are supreme. Leave this to me. I'm feeling. Oni že by chtěli jako si zabojovat s náma zase? Aha. Tak Ronalda si nic. And now for you, Potter. Let's see how well you play Quidditch after you've been stupefied. No, to jsem taky zvědavý. Akorát mám pocit, že jsi dostal trošku ty ze začátku, víš? No. Tak teďka zatím vyhráváš, kamaráde, ale já myslím, že to nevydrží dlouho. Ale. Já ho potřebuji trefit tímhle. Tak. Počkej. No, a teď mám pocit, že jsem zvítězil. Teď už to můžu jenom takhle jednoduše dobojovat. Tak. Ležíš, co? Nemáš se plést do cesty. Takovýmhle dvěma borcům, jako my dva jsme s Ronaldem. No, tak máme další štítek. Další si pozbíráme tady na mostě. Říkám, já fakt musím si zvyknout na to, že to tady je prostě trošku jiné, ty bradavice. Vidíte, že tady kolem toho jenom prostě můžu sprintovat a pozbírat si to. Zatímco v tom předchozím díle to bylo úplně jiné. Ježišmarja, tady tenhle sprint je teda opravdu crazy. Ale Harry má teda docela výdrž, jo? To musíme pochválit, protože já takhle běhat, to já bych možná skončil tak někde v polovině toho mostu už. Sakra. Tady kapradina něco ukrývá. Tady je prostě, bradavice jsou plné záhad. Akorát, že všechny ty záhady ukrývají jenom malinké štítky. Zatím teda. Tady toho je hodně teda. Můžu se... Tady je led nebo to je voda? On to totiž vypadá spíš jako led, ale asi je to voda. Tadyka budu chodit asi rád, pokud to tady budu potřebovat takhle získávat pořád dokola. Uhni, já jdu na Fanfrpál. Tady tohle se ani nepamatuju, že by někde ve filmu bylo takhle, že to vypadalo. Podle mě toto je... Ježišmarja, jsem se lekl. Zpropadení škvoři, nebo to už letos neplatí. Tak je možné, že Boiled Beetles, tedy vaření brouci, bylo předtím jako zpropadení škvoři. To nevím, nezjišťoval jsem si v originále, jaké to bylo. Tahle ta jeho heslovitá hláška. Tak, jdeme na zápas my každopádně, to nás zajímá víc. A tohle, když zvednu, tak je... To jsem asi neměl udělat. Let's go and beat Slytherin. What's got into him? He's just feeling lucky. Right. Time for our pre-match warm-up. I've planned a few exercises that should help us get through. So,
Get your brooms and let's get flying. Jako to tady budu zase stokrát opakovat, tohleto létání. Já už vím, proč se tyhle hry stávají asi takhle rychle repetitivní, pokud máme teďka ještě jako trénovat před zápasem a pak jít do zápasu. To se takhle hlavně, pokud vím, vůbec nedělá. A tak aspoň se proletíme. Jako co na tom vždycky musíte ocenit je to, že se aspoň podíváte hezky ve vzduchu po bradavicích. To jen tak nemáte nikde. Jau. Já to vždycky chci obletět tou druhou stranu, protože to rychlejší, ale ona ta hra vás prostě vede, no. Takže nemůžu. Je zase. Sakra. Co když nebudu se vůbec hýbat a nechám to prostě na té řádně vede? Jo, dopadne to špatně. Dopadne to špatně, takže se hýbat musím. Já jestli třeba je, to není jenom potřeba trošku kvůli tomu vybírání, abych to trefil přesně, ale ono asi ne. Ježiš, zase. Já se, jako kdybych tolikrát narazil na tom koštěti, tak už musím být asi mrtvý, si myslím. Jau. Au, au. Jsem se zasekl zase o obruč. A trochu to bolelo, se musím přiznat. Tyhle ty mrchy musím vyrážet dřív než on, protože mě to dává čas. A to samozřejmě potřebuju. Vidím, že on mi to může prostě sebrat, ty panáčky, abych je neměl já dřív. Což znamená, že si mě nedoplní čas, takže to je tam spíš proto asi později pro překonávání rekordu, nebo mi to možná tak jenom přijde. Uhni. Uhni. Já letím. Už se celkem blížím. Ono je to prostě asi tak, že obletíte určitý počet kol, dokud to prostě nedáte. Nebo nevím, možná mi to jenom přijde tak dlouhé, ale myslím si, že ta trasa je pořád stejná, že se to jenom opakuje. To už musím dát, ne? Ještě stále ne, ještě pořád létám. Jo, no to zase musím proletět. A mám ji, konečně. No na trénink dobré, ale teďka ještě zápas, ne? Jo, to je asi za to, že jsem narážel, bych předpokládal, ano, říkám. Dám si trénink před zápasem, abych pak byl unavený na zápas. To dává prostě smysl. Trénovat 15 minut předtím. I když na tom koštětí, kdo ví, ale tak určitě je to nějak náročné. No, ty gify těch diváků, teda nic moc. A letíme, letíme. Musíme se pořádně rozletět. A nesmíme samozřejmě minout žádný tenhle ten hvězdovitý tvar. Dobré, zatím se to daří. Sice jsem si neuvědomil, že můžu vletět i tam, ale nenarazil jsem, je to dobré. Tak. Pojď, beru zlatonku, já chci zlatonku. Doufám, že to nekomentuje Lee Jordan, protože... Nebo ten vlastně zůstal ve škole, kecám. Tak to jsem málem řekl hovadinu. Ten na rozdíl od Weasleyových vlastně asi ze školy neodešel. A oni ještě, pokud si dobře pamatuju, jeden ročník měli před sebou. Nebo ne? Ne, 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 neměli vlastně. Takže je to blbost, neměl by tu být Lee. Oni byli v sedmém, když Harry byl. V pátém, doufám. Tím... Tak. Jako neletím úplně blbě, že? Nebo zdá se mi to? Nevím. Dobrý.
Jako, víte co, jestli bude náplň téhle hry 90% tohle, tam byla aspoň ta výhoda, že tam jste měli ty celkem různorodé úkoly pro tu Brumbálovu armádu, že? Tady, jestli budete 90% hry léta, tak proto se asi dostavil stereotyp a nemám tento díl tak rád jako předchozí. To je celkem moje oblíbené téma při tom Let's Play, ale já o tom prostě rád mluvím. Já rád mluvím o sobě, já jsem sebestředný, strašně, víte jak. Tak, šup. Šup. To už musím doletět, ne, za chviličku. Tu zlatonku, jak mě může furt předbíhat, může mi to někdo vysvětlit? Já letím úplně perfektně, bezchybně, nic jsem neminul. Snad jsem neměl ani na červeno na chvilku žádnou z těch hvězd. Letím úplně parádně. I proti slunci. To ono to není způsobené tím sluncem, to je tím, že jsem v trajektorii té zlatonky, aha. Tak, to už musí stačit. A proč ta Ginny furt letí se mnou a radí mi, co mám dělat? Jako neměla by se starat o své? Teda konkrétně o to, aby dala nějaký ten gól. No, to už musí být. Jasně. Zase jsem dostal nějaký odznak. Jako ten obličej má udělaný líb, ale vypadá strašně na sraně furt. Don't worry, your secret's safe with me. Oh, and Ron only thought I'd given it to him. It turns out he can make his own luck. Well, he won't need me to take him to Slughorn's Christmas party. And you'd better decide who you're going with. How does it feel when you see Dean with Ginny? I know, Harry. I've seen how you look at her. Hermione? I'm sure Ron... Oh, don't worry about Ron. He can make his own luck. If Hermione's got her knickers in a twist, what Lav and I have, well, let's just say it's chemical. There's no stopping it. Suppose you're going to Slughorn's party? Yeah, I better go. I'm meeting Luna down by the boathouse. Luna? You could take any girl in the castle and you're taking Loony Lovegood. Yeah. One! Woo! Have fun. Tak. Předpokládám, že k Boathouse se půjde někde Turika, ale nechám si poradit. Jo, je to stejně. Já jsem si nechal radši poradit, protože jsem si nebyl jistý. Jestli ta cesta je stejná. Co to je tady? To je nějaká krabice? Jo, na to zase budu muset začarovat pak Incendio nejspíš. Bych si tak typl odvážně. Proč na některé jde čarovat, na některé ne? A tenhle hábitat zase vypadá docela cool, musím říct. Oh, to někdy vždycky úplně tak překvapí, když z toho vyletí tolik. To je tak jako, tak satisfying takzvaně. Počkej, proč se to... No. Také je to teda pěkně dlouhá procházka, asi tak jako loni, no. Nic se nezměnilo. Záleží jenom, jestli tady má Percival Pratt pořád stejný portrét, nebo jestli tu má někdo jiný. No, tady jeden si veznu teda, když je takhle při cestě, tak ho sebrat můžu. Jo, tak to jsou... Pozapomenuté prostě krabice Freda a George, kterýma to pak budu odpalovat. Hi Luna. That's a nice dress. Do you think I should wear my radish earrings as well? Can't decide if they go with it. No. No, you look fine. I'm glad you came. Professor Slughorn asked me to set these fireworks off to announce his party.
I'm not sure what you're supposed to do with them. We just need to cast incendio on their fuses. Aha, takže by to, no, když ono to možná takhle fakt bude. That's pretty. Let's light the others. Tahle hudba byla, myslím, že i v tom minulém. Takže tady máme toto. Aha, tak buď to teda na to není, je to jenom na tady tenhle účel. A nebo to se to objeví znova, no, ty krabice. Tady je další. Já myslel, že to tady nechali Fred s Georgem, no vidíte. Ale je to docela fajn, že si tu hru úplně nepamatuju. Trochu přidáme do kroku, co? Ona to určitě stíhá, že jo? Že je tady někde. Je tady někde, to tak většinou bývá, že NPCčka jsou udělané tak, aby se hýbali tak rychle aspoň jako vy. Což teda kvituju, protože když někdy jsou tak pomalé, že byste nejradši vraždili, tak to je opravdu na prd. Tak a ještě tady jedna byla, pokud vím, nahoře. Je to tak. Tak už jsme odhalili úplně všechno? A ještě mi tady něco málo zbývá. Takže se můžeme vypravit tam, jo. Oni to otevřeli zrovna, to je náhoda, člověče, že to otevřeli zrovna teď. To takhle to funguje, to si jenom přinesu k sobě, aha. Já myslím, že na to budu muset jít nějak sofistikovaněji, a ono ne. Nechám se dovést Lenkou, přeci jenom ona je o rok mladší, tak určitě se tu vyzná líp než já. Ten ohňostroj je fajn, náš pes by sice nebyl nadšený, ale je to pěkné. Počkej, ale on to neměl ve sklepení, ne, tu party. Toto zkusím, jestli to funguje. Jo, funguje to tak, že budeme házet předmětama po těch erbech, jo. Tak už v podstatě, to je asi tak všecko, co tady budeme tak nějak dělat s těma erbama, aha. Říkám, ono to tady není tak sofistikované, to je škoda, protože fakt té 500 ty úkoly byly fajn, ale zase je to i z toho jako příběhového hlediska, co asi to dá pochopit, protože přece jenom tady opravdu oni se musí držet té předlohy, no. A tak mohly tu být ty úkoly nějak jako zpracované. Tady všude jsou teďka prostě jenom ty štíty, no. Tak jdeme sem dolů. Tady myslím, že minule ještě nic nebylo, tam byla ta stěna, kde já jsem říkal, že tím se chodí jakoby do... To jsou snad první tyhle dveře, které byly v pětce úplně všude. Žiž, jde to sakra sem. Wow, to tady je udělané takhle, to si teda vážně nepamatuju. Kdyby to v těch bradavicích tak měli, tak by to bylo docela creepy, si myslím. Že bych se v noci bál vůbec někde chodit. Můžu si tě vzít, štíte? Nemůžu. Na něj asi zase musím něco hodit, aby spadl. To je fakt zvláštní. Ty ale fakt tohle místo, ty vole. Jako dost pochybuju, že by něco takového bylo přístupné studentům, jako. Tady kdybyste nějakého studenta zatáhli, zabili ho tam, tak ho najdou za měsíc. Kde jsem to sakra vlastně přišel? To je obrana proti černé magii tohle? Sedmé patro. No, tu jsi teda radši za ní. No tuhle tu část, jo, tak tohle si třeba absolutně nepamatuju, že v té hře je.
ty jo. Ale jo, furt ty. Já jsem tady uchvácený z toho, kde to jsem, a ona mě bude furt otravovat. Já tam radši jdu už. Professor Slughorn, there's no one else here. Of course not. And a good job too. We're not ready yet, not in the least bit ready. That's where I could do with a spot of help. I'm sure you and Miss, Lovegood. Here, we'll soon get the place in shape. I was going to rustle up a party punch for my guests, but time has not been willing. Could you mix something for me, perhaps? Ježišmarja, my budeme míchat punč. Jo, tak abychom se naučili ještě míchat, protože to je další věc, kterou budeme muset používat při poušnech. Jasně. Zajímavý způsob, jak to do té hry zaimplementovat. Tak, teď do červená. Už jste spokojený s punčem, pane profesore? Já myslím, že ano. Ježíš Maria. Já tak to jsem nečekal. Takže mi ten punč vážně budeme míchat. Počkej, toto ne, já chci tohle. Ježíš, toto je taky zmatené, jak už je tu tolik věcí. Ale je docela funny, že si zamícháme i něco jiného než nějaké jedovaté potvory a lektvary na léčení všeho možného. Tohle se aspoň dobře do toho háže, to má nějaký stínek, je to velký objekt. Teď tam dáme sodu. Už řetízkuje. Teď to zase zamíchám, zase budu potřebovat ještě citron, protože jsem tam nemohl hodit 7 citronů, ale radši. Radši prostě 5 a 2, to se tak prostě dělává. Jo, počkej, já jsem si to no tak vidíte, tak jsem, už se začínám plést. Protože tam nešlo, to byly pomeranče, teď jsou to citrony, teď tam mám dát dýňový čus. To je teda mix. No jahody tam ještě nejsou, to je pravda, ty tam musíme dát. Už jsem se bál, že toho, že to bude všecko. Tak. Teď tady toto, co nevím, co je, jestli v tom prasečí sádlo, těžko říct. Ale je to oranžové, tak nevím. Tak, asi trochu cukru. Cukru teda. A ještě na závěr trochu sody a pak to promícháme. Nebo to je absint, to je možná absint pro třeba nemíchat. Trochu mi to nevyšlo, no já vím, já se omlouvám, pane profesore, ale už to je hotové jinak. Ah, no tak, trošku jsem to dojebal i na konci. Ale máme hotovo, máte to trošku tmavší teda. Stop there, Potter. I only wish to convey a message. Professor Dumbledore asked me to give you his best. You see, he's traveling and won't return until term resumes. Traveling? Where? Take your hands off me, you filthy squib! No, no, Mr. Filch. What is all this fuss about? Okay, okay. I was gate crashing. Happy? I'll escort him out. Tak, jdeme pronásledovat tyhle ty dva. A oni si mě nemají asi všimnout, ne? What were you doing there? I don't have to tell you anything. Tyjo, to je nenápadné. Get your lesson, Potter. 10 points from Gryffindor for skulking about. Jo, takhle, oni mě jako... To, že jdu za něma 2 metry, to nevidějí, jo? Ale... No, nebudu to komentovat. What were you doing there? I don't have to tell you anything. Okay.
To je napínavé jak šráky. You shouldn't push me around. I am trying to help you. Jdete dolů nebo nahoru? Jdou nahoru. To musí být nenápadné, jak s... Jdu správně nebo ne? Maybe I did hex that Casey. Dobře. Maybe I didn't. What's it to you? I swore to protect you. I made the unbreakable vow. I don't need protection. I was chosen. This is my moment. Bloody hell. You don't think Snape was just pretending? No. He even said he'd taken an unbreakable oath. The unbreakable vow? Yeah. What happens if you break an unbreakable vow? You die. Everyone gone to bed? I don't sleep these days, so I wash my hair. Silly, right? Happy Christmas, Harry. Bellatrix! Tak teď nás asi čeká trošičku té akcičky. Ahoj, já tě taky zdravím. Počkej. To jsi ale nebezpečná, člověče, víš o tom? Ty máš to kouzlení docela v paži. Zatím se mi to moc nedaří. Dobrý. Teď už to vypadá... Ježiši Kriste. To je prostě vhodné dát na jedno tlačítko. Dvě věci. To je prostě... To je tak vždycky v každé hře, když to někoho napadne. No to je lepší do ní takhle čarovat rychle. To dává větší smysl. Nedává smysl se vůbec jinak snažit. To je lepší k ní přijít a takhle to spamovat. Takhle vás prostě nemá šanci dát. No, protégovat můžeš, ale už si na zemi. Jsem tady. Už zase vám přibylo životu od minula. Asi se hře zdálo, že jste na mě příliš slabá, tak vás upgradeovali. Slečno, nebo madam, paní, mě to je jedno. Jak chcete, mě to je jedno. Já vám budu říkat, jak chcete, jenom když mi dáte pokoj a necháte se v klidu porazit. No tohle ale není v klidu, to se mi nelíbí. Stoupej, Harry, Ježišmarja. To není možné, já prostě to mačkám, aby udělal to Expelliarmus, až nikdy to neudělá. No, teď jsem se sice trefil, ale jsem na zemi taky, takže z toho budu mít prd. Já potřebuji blíž k ní. Ne, zvolíme jenom a pouze taktiku Stupefy, to je prostě nejlepší. To Protego nevrací spely na vás, takže je nejlepší být tady u ní. A valit to do ní prostě. Nebo že by mě dokázala porazit? A nevypadá to. Haha. Už je po ní. No utíkej. Ještě třetí fight bude? Předpokládám, že ano. Jo, Fenrir má ještě víc životů. Expelliarmus.
Hezky, já jsem ho trefil. Dobré, mě to neposalo na zem, takže do něho můžu čarovat teďka, to je fajn. Tak, takhle přesně se to má dělat. Přijít přímo k němu, počkat až stane, trefit správně tohle kouzlo, abyste ho Expelliarmus sem poslali na zem, i když to kouzlo tak sice vůbec nefunguje, ale tady to tak jde. A je to. You're lucky you weren't killed, mate. Thanks for, you know, Ginny. If you'd not got there, I could have had a werewolf for a sister. Yeah, no problem. Dad said he checked Borgwood and Burke's. He said Malfoy was looking at a vanishing cabinet. A vanishing cabinet? What would he want with one of those? Dunno. But Dad said it was still there in the shop. He's up to something. I just don't know what it is. Hi, Harry. Ron. Harry, I think Professor Slughorn is having another party for invited guests. Slug Club? Maybe Slughorn can make you and Claggan King and Queen Slug. See you, Harry. Hermione, have you seen Malfoy doing anything suspicious? Oh, really, Harry? Are you still worried about Draco? Ron told me his dad found out Malfoy was looking at a vanishing cabinet in Borgin and Burke's. But there's no way he could sneak a vanishing cabinet into the castle. The Aurors are searching everyone who comes in. They're even checking the outpost. Then you tell me how he disappears off the Marauder's map. I'll show you. I solemnly swear that I am up to no good. Mischief managed. He's there, in the seventh floor corridor. So? He's not disappeared then, has he? But sometimes he does vanish completely. I'm going to find out what he's up to. I'm going to the seventh floor. What's that I hear? Sounds like a scoop to me. Hot news goes cold fast. You better use my shortcut. Just say, happy headlines. Do you really think you'll find anything, Harry? Yes, I'll prove he's up to something. No ale to, jestli Draco něco plánuje, se dozvíme až v příštím díle. Já doufám, že jste si užili třetí díl Harryho Pottera a prince dvojí krve. Pokud ano, tak tady samozřejmě můžete dát like a nezapomeňte samozřejmě na odběr, aby vám neutekl další díl Harryho Pottera a prince dvojí krve, nebo případně další díly magické sedmičky, Potterovy hodinky, nebo prostě jiného videa na tomto kanálu.